Teď ten kluk všechno utratí. Já mu dám kapesný a on za hodinu neví, kam se podělo. To je na palici. A zkusil jste mu dát kartu? Platební. Když s ní bude platit, jednoduše v apce uvidí, za co kolik utrácí a kolik mu zbývá. Pane doktore, vy jste zlatý. Co děláš? Co pak se vám zdálo pěknýho? K našemu účtu můžete mít kartu i apku pro dítě. Založte si ho třeba z aplikace a zkuste, co dalšího s námi pohodlně vyřešíte. Airbank i banku můžete mít rádi.